S jakými úkoly jste šel do hřiště, když Jihostroj České Budějovice prohrával 0-1 na sety? No, já jsem asi neměl žádný jako konkrétní úkoly, já jsem tam chtěl trošku vybláznit, což je mi jako vlastní, a povedlo se, takže já mám radost. Sázel jste v těch důležitých situacích třeba i na razanci a trochu na risk? Někdy jo, ale měl jsem tam i dost úderů, který nebyly úplně tak riskantní nebo tak razantní, takže tak půl na půl. No. A několikrát jste si poradil v hodně složitých situacích, kdy třeba ta nahrávka nebyla úplně stoprocentní, je to trochu i dílo štěstí a náhody? Samozřejmě, že to je trošku dílo štěstí a náhody, a tak ve Špárka mi to vyšlo. No. Jedničkou pro letošní sezónu na postu univerzála je Nizozemec Vanský, neřekl jste si tímhletím výkonem a vlastně oceněním pro nejlepšího hráče zápasu o základní sestavu? Tohle není úplně jakoby, jako na mě, nebo jak bych to řekl. Já se snažím ukázat Vojtovi, že na to hřiště chci, a pak už je to na něm to rozhodnutí. No. Postup do další fáze, je to důležitá věc samozřejmě pro České Budějovice, ale i pro český volejbal obecně, každý postup v evropském poháru. No určitě, já tady nevím, jak je to s tím rankingem, ale určitě každý vítězství v nějaký mezinárodní soutěži je prostě vždycky jako oceněný, a určitě se to podepisuje na dobrý jménu volejbalu v České republice i v zahraničí, jak vypadáme. Vážíte si toho postupu třeba i proto, že to nebylo úplně jednoduché ani v domácím prostředí? No já musím říct, že jsem to čekal, že to dneska bude rozhodně jako těžší zápas. Oni určitě neměli co ztratit, s tím taky sem přijeli. Vidět, že prostě byli hodně odvážní a odvázaný na servisu. Ten servis jim šel daleko líp než nám. A za nás tohle byl nejhorší, pod mým vedením nejhorší zápas na podání. Myslím si, že tenhle ten zápas se blížil atmosférou playoffovým zápasům, a my musíme prostě v těch zápasech, kdy to je psychicky těžký, tak musíme právě v těch zápasech začít být víc stabilní. Já jsem rád, že Michal Kryško to zved a zase tomu pomohl, on už v minulém zápase, a že nám pomohl. No. Ale jako rozhodně zase, sice ten servis nebyl nic moc, ale ten druhý set jsme rozhodně vyhráli servisem a vrátili se zpátky do zápasu. A když jste zmínil post univerzála, dost bodů nazbíral volejbalista ze Srí Lanky, který hraje ve švýcarském dresu. Hledali jste na ně recept? Já vlastně to, co on odehrál, tak to jsem od něj očekával, že v mnoha ohledech bude úspěšný, ale je pravda, že si myslím, že jsme ho kolikrát docela dostkrát i čapli a že udělal několik chyb, který prostě třeba ten Michal Kryško neudělal. Takže jako jo, on se na ně hezky kouká, pěkný, trochu na bloku je takový, že prostě jak je menší, tak tam má už takový jako malinko problém, ale výborně hrál, ale je to přesně to, co jsem od něj čekal, a nakonec prostě nebyl tím rozhodujícím jazyčkem na vahách. Ale rozhodně jako tleskám za to, že takhle mladý hráč, on mu myslím 22, tak jak hrál, takže jako rozhodně jako potlesky zaslouží, ale tady se trochu ukázala ta naše prostě zkušenost a vyhranost toho celého manšaftu, protože ostatní hráči v podstatě splnili, co měli, odpřihrávali. Filip Stojlovič nakonec potvrdil roli našeho bodovkáře a v rozhodující chvíli prostě zahrál výborný údery, a to nás posunulo dál.